No jasný. Pardon. To promač tu kapotu. To vypadá teď jak číslo 5 G, jak jsem račil, ty vole. To je funny. Vidíš to? Je. No není možný, ty vole. Ty sedíš pod kopcem, ty vole. Jak pod jakým kopcem, stojím normálně u svýho vchodu, ty vole. Nabízel jako po telefonu, že? Jo. Dík. Dík, ty vole. Jsem nejde, já tady hledám, čím se dělá hodně. Já jsem omlem zmáčil raketu místo. Oh, okay. Paráda. Ach jo. Jdu k vazbou. Já jsem právě letěl na sever, protože to je nejhorší. A ono to bylo hned zahezené. Já nevím, jak se to na klávesnici vyrovnává to auto, pivo. Ale když zastavím, tak budu stavit taky. No, ty vole, mě srazí auto. Co děláš, ty vole? Bylo to nutné, muselo to být. Tak to pošlo asi. Ne. Oh, tu vole. Paráda. Jo vole, půl nehodu jsem měl. To jsem tady. Kde tam přeletělo? Co tak to si stíhá? Dobrý, jo. Můžeš to zničit zase, no. No, už to hoří, ty vole. Ty vole, zase auto. Tady kodrmavce tam. Co děláš? Já. Ty blokuješ to. Já, ty vole. Já mám spoukat do zádu. Dík. Ty vole. Pardon. Mě postříhal, ty vole. Přes tu haupnu neviděl. Jo. Ano, mě zajízdy to zapni. Vždycky, než bylo potřeba. Něco upadlo. Já jsem to viděl. Je, ježišmarja.
Vybouchlo všechno, co mohlo. Co to bylo? Zase. To děláš tím, ty vole. Sejmul tady. Ty vole, co to děje? Nesmíš otáčet tím nesmíš otáčet tím kanonem. Dobře, pardon. Ne. Kdo tady kouká nějaký videjko? Kdo tam kouká z těch dveří? Z těch počítá. Máš tam blbej pohled zase? Já mám blbej pohled. Tyvo, tady plní dodávka. Je to... Díkáme. Já vím. O. No, odpadne. Já myslím, že to děláš ty. Ne. No, vidíš to, já mám blbou pověd. Jo, takže až budeme dělat ty ponorky, tak já zase budu lítat a vyjde ty do ponorky, jo. Pro. Pardon. Jsem se letěl nízko, tam byl strom. Já prdá. Ty vole, já to nechci ani říct nahlas. Můj odstup. A líto se střeluje i lidi samotný, no. To je hlubce. Jo, a jedoucí ty objekty taky to líp se střelí než vrtulník. No, má takový obratnější ty rakety. Jo. S tím vrtulníkem prostě musíš mít odstup. A nebo střílet z dálky. A nebo mít odstup. Nebo mít odstup. A nebo z dálky, no, taky. Já nevím, co je lepší, jestli mít odstup nebo z dálky. Já nevím, já si dělám odstup, ječ. A jak to zase z dálky radši, no. Tak to končíme, ne? Tak Milan má radost, že může hrát, ne? Mě baví ty naše slabomyslný debaty. Já s tím pravidla. Fakt, jo. GTAčka. No a proč ne? Jakože by si zastavovala na červenou a podobně, jo? Já jsem hrála i Mafii a tam to musíš dělat. Já vím, že jo, já jsem taky hrál Mafii. No tak vidíš. Když já hrál Mafii, tak ty jsi ještě nebyla ani v plánu, ty vole. Jak Blesk McQueen. Nevidím přes tebe. Jak přes mě nevidíš, nejsem na tebe. Blokuješ mi ty ve výhledu. Jdu před tebe. No, koukej. Jdu zazadu. Koukej si jde vlak. Pojď dopředu. Tak radši z boku, ne? No tady už mu neunu. Ve, o čem se bavíte? O vlaku. No doufám. Po těch kolích je to fajn, no. Chceš na mě, já přes tebe nevidím. A jak to chceš dopředu, ne radši z boku, ty vole. Tavo. Do policajti. Mě ne. Nějaký ne. Jo, zběsilý. Co jsi udělala? Já nic právě. On pak jde do města, voláme. Tak oni po tobě nejdou jenom protože jim došly koblihy, vole. A po mě nikdo nejde, ale... A když jsi říkala, že po tobě jdou policajti? Po kom jdou policajti? Po nikom. Po nikom. Ty vole. Ve Míšu, prosím tě. Nerozbíjej mi ale ten skuter. Hele, ale já se nemůžu hnout. Dobrý už. Jo, hele, ale já... Můžeš do mě skutnout. Najednou. Teď jsem ti dobrý, viď? Už ty koukaj. Děkuji. No, scan, ty vole. Teď sem zajdeš toho skenovat. Ale to je kvůli Milanovi, protože on tam ještě odpoloval sebou. Jo, kvůli mě, ty jsi zničila auto a kvůli mě, jo. Ty si děláš za mě prdel, ty vole.